Zdarec lidi, já jsem Daniel Holánek a dneska si vysvětlíme, proč se všechno zdražuje. Sýr v Lidlu už stojí 30 korun, což znamená, že inflace je dneska vidět daleko více než v minulosti. V tomto videu se vám pokusím na jednoduchých reálných příkladech vysvětlit, jak funguje inflace, proč si za 1000 korun dnes už nekoupíme to, co jsme si koupili před 10 lety, kdo může za to, že se všechno neustále zdražuje a nakonec vám v rychlosti ukážu způsob, jak se té inflaci můžeme bránit. Pokud se vám tohle video bude líbit, tak určitě práskněte do toho like tlačítka, ať YouTube tohle video ukazuje i ostatním. A teď už se jdeme podívat na to, jak funguje inflace. Před několika lety jsem se bavil s kamarádem o tom, jak jeho peníze ztrácejí na hodnotě. Petře, když si dáš dneska do skříně 1000 korun a vytáhneš z té skříně 1000 korun za 10 let, tak to nebude mít stejnou hodnotu jako dneska. Co je to za blbost? Když dám dneska do skříně bankovku o hodnotě 1000 korun, na které je napsáno 1000 kč, tak ve chvíli, kdy zase za těch 10 let vytáhnu, tak tam bude pořád ta stejná bankovka, na které bude napsáno 1000 kč, tak jak by se mohlo něco ztratit na hodnotě. To nedává smysl. Samozřejmě, na té bankovce, kterou vytáhneš za 10 let, bude pořád 1000 korun. Ale co si za to koupíš? Podívej. Dneska, jak už jsem říkal, stojí sýr 30 korun. Pokud máš tu svou 1000 korunu a ten sýr stojí 30 korun, tak si za to koupíš nějakých 33 balení sýra. V minulosti si určitě pamatuješ, že ten stejný sýr stával okolo 15 korun. Při té tvé 1000 koruně, kdyby si před nějakýma 5-10 lety měl, tak po těch 15 korunách si mohl koupit nějakých 66 balení toho sýra. Samozřejmě, kdyby si koupil tolik sýra, tak to ani nestihneš nic, než se ti to zkazí. Ale o to tady nejde. Každopádně za 10 let velmi pravděpodobně bude ten sýr zase stát zhruba dvojnásobek, řekněme 60 korun. A potom, když vytáhneš tu svoji 1000 korunu z té skříně a ten sýr bude stát 60 korun, tak potom už si těch sýrů koupíš jenom 16. A o to tady jde. Zatímco před pár lety si za tu 1000 korunu koupil těch sýrů 66, dneska už si jich koupíš za stejný peníze 33, tak za nějakých 10 let si za tu pořád stejnou 1000 korunu koupíš těch sýrů už jenom 16. Tomu, že si za stejné peníze můžeme koupit neustále méně a méně, se říká pokles kupní síly. A ten je způsobený právě inflací. Kdo ale může za to, že tady tu inflaci máme a že se všechno neustále zdražuje? Mohou za to v podstatě naši bývalí politici, kteří si napůjčovali ohromné množství peněz a ty utratili nebo je dali voličům. A také za to mohou obyčejní lidé, kteří si půjčovali peníze v bankách, hlavně na hypotéku. Funguje to totiž tak, že když vám nebo té vládě banka půjčí peníze, tak vznikají úplně nové peníze, které dodnes neexistovaly. Pokud takhle se dostanou ty nové peníze do oběhu, tak se dostanou mezi všechny lidi a celá ta ekonomika, celá ta Česká republika bude mít úplně nové peníze. Dále ve videu ještě vysvětlím na konkrétním příkladě, jak tohle přesně funguje. Politici a lidé s hypotékou jsou ale podle mě pouze takovým mezičlánkem v řetězci. Jak se říká, příležitost dělá zloděje, a tady tu příležitost se takhle moc zadlužovat všem umožňuje Česká národní banka. Česká národní banka totiž společně s komerčníma bankama, to jsou ty, u kterých máte bankovní účty, tady tohle nekonečné zadlužování umožňuje. A umožňuje to proto, protože si myslí, že tím pomáhá trhu. Že díky tomu, že se všichni zadlužují, tak se mají ti občané lépe. Každopádně vraťme se ale k tomu, jak tím, že si někdo vezme hypotéku, způsobuje růst cen toho našeho sýra. Pokud vám ta banka půjčí peníze, tak vznikají úplně nové peníze, které způsobují zvýšení množství peněz v oběhu. Tím, že si za ty peníze koupíte třeba dům, tak dochází k tomu, že ty nové peníze se dostanou k lidem, kteří by je normálně neměli. A ti jsou schopni si potom za to kupovat zase další věci. Jde totiž o to, že za normálních okolností je ve světě nějaké množství peněz a nějaké množství produktů, služeb, nemovitostí a strojů. Pro zjednodušení si představme nějakou republiku, ve které je pouze 1 milion korun a 50 tisíc balení sýra. V takové zemi, když by se ty obchody snažily všechen ten sýr prodat,
tak by pravděpodobně nastavili cenu toho jednoho balení sýra nějakých 20 korun, aby dostali celý ten milion, který mají ti lidé. Protože 50 tisíc krát 20 korun za ten jeden sýr je ten 1 milion. Pokud ale budeme mít v té naší sýrové republice ještě banky, tak se situace může dost změnit. Lidé si začnou brát hypotéky, politici si začnou kupovat voliče před volebníma slibama a najednou bude v té naší sýrové republice o další 2 miliony navíc. Řekněme celkově 3 miliony korun. A jak jsem říkal před chvíli, když si všichni napůjčují, tak tím vzroste celkové množství peněz. Takže ti lidé budou mít opravdu celkově 3 miliony korun, které budou nakonec schopni utratit třeba za ten sýr. Co se stane? Každý je najednou bohatší, že? Sýr přeci pořád stojí 20 korun, ale všichni najednou mají třikrát tolik peněz. Takže v okamžiku, kdy se všichni tady s těmi novými penězi narnou do obchodu, tak dojde k tomu, že všechen ten sýr vykoupí. Protože když budou mít na třikrát tolik sýra, ale ten sýr je pořád za původní cenu, no tak ho prostě vykoupí. No a když najednou ti obchodníci, co ten sýr prodávají, zjistí, že mají prázdné regály, že je obrovský zájem o ty jejich sýry za 20 korun, no tak co udělají? Jednoduše zvednou ceny. Zvednou ceny na nějakých 60 korun a protože očekávají velkou poptávku, tak ještě začnou kupovat další sýry. Koupí všechny sýry od farmářů, farmáři najednou zjistí, že se všechno vykupuje, tak taky zdraží. Farmáři zase začnou kupovat třeba krávy, zdraží se krávy a tak to bude dál a dál a dál, až se nakonec zdraží úplně všechno v celé té ekonomice. V té naší sýrové republice samozřejmě byly jenom sýry, ale v reálu se prostě zdraží úplně všechno. Nakonec, až se ty ceny nějak ustálí, tak dojde k tomu, že nějaká rovnovážná cena bude nějakých 60 korun za balení toho sýra, protože když mají všichni třikrát tolik peněz a toho sýra je víceméně stále stejné množství, tak ta cena bude stát 60 korun a nakonec prostě zase dojde jenom k tomu, že se všechen ten sýr vykoupí za ty 3 miliony korun a všechno zase bude v rovnováze. Když se na to takhle podíváme, tak si můžeme říct, nikdo si nepolepšil ani nepřilepšil. Nebo to tak není? Jak dopadl Petr, který měl mezi tím schovaných těch 1000 korun ve skříni? Asi je vám už jasné, že přišel o 2/3 jeho kupní síly. Jak se takové inflaci můžeme bránit? Hned se na to vrhnu, ale ještě než budu pokračovat, tak vás poprosím, ať prásknete do toho like tlačítka, ať YouTube tohle video ukazuje ostatním, nebo mě můžete do komentáře napsat cokoliv, třeba jenom poslat smajlík, protože díky tomu YouTube bude tohle video ukazovat i ostatním. Tohle je nejnáročnější video, které jsem kdy dělal, tak bych byl velmi rád, kdyby se dostalo k co nejvíce lidem a ti se dozvěděli o tom, jak právě inflace funguje a jak se proti ní bránit. Děkuji vám za vaše lajky a já mezi tím už budu pokračovat. Inflace tedy znehodnocuje naše úspory. Můžeme se proti tomu ale bránit. Jak? Jednoduše. Nesmíme mít úspory. Nemyslím tím, že máte všechno utratit a ten, kdo nic nemá, nemá o co přijít. To by samozřejmě také fungovalo. Ale pokud chceme nějak akumulovat naše bohatství, nebo si prostě jenom chceme naspořit něco na důchod, tak nějak spořit musíme. Důležité je ale nemít úspory v penězích. Jde totiž o to, že inflace působí pouze na peníze, protože jedině ty peníze, tím myslím třeba české koruny, eura a tak podobně, mohou ty banky vytvářet a tím již existující peníze znehodnocovat. Pokud tedy ty peníze utratíme třeba za domy, zlato, akcie nebo bitcoin, tak na nás už ta inflace nedosáhne, už na nás nebude působit. Protože pokud ten náš majetek není v penězích, tak nás vůbec nezajímá, kolik ty banky vytváří nových peněz. Když máme třeba jednu stříbrnou minci, tak za tu si vždycky budeme moct koupit nějakých 25 balení sýra, i když bychom měli třeba hyperinflaci. Protože ta jedna stříbrná mince má dneska hodnotu nějakých 600-700 korun za tu minci a dneska ten sýr stojí 30 korun a ve chvíli, kdy se ten sýr kvůli tomu, jak se znehodnotí peníze, zdraží na dvojnásobek, tak se zase zhodnotí ta mince na dvojnásobek. Takže si vždycky za tu jednu minci můžeme koupit nějakých 25 balení sýra. O tom, jak správně investovat, do čeho, kdy a jak, je celý tento kanál.
Pokud se chcete o investování dozvědět více, tak vám určitě doporučuji playlist Finanční gramotnost jednoduše. Pokud nemáte čas nebo se nechcete trávit čas tím sledováním videí, tak pravidelně pořádám online workshopy, na kterých se naučíte všechny potřebné základy pro investování, i když investování zatím vůbec nerozumíte. K workshopu se dostanete přes můj web, odkaz na něj naleznete dole v popisku videa. Díky, že jste se na tohle video podívali až do konce, pokud se tak ještě neudělali, tak vás poprosím, ať prasknete do toho like tlačítka, ať YouTube tohle video ukazuje ostatním. Pokud vám bude něco nejasné nebo s něčím nesouhlasíte, tak mě prosím napište nějaký komentář, můžeme to tam probrat. A jinak se na vás budu těšit u dalšího videa. Jo, a ještě abych nezapomněl, tady najdete ten zmiňovaný playlist Finanční gramotnost jednoduše.